Zdar, tady Staroida, vítám u naprosto nečekaného videa, takový občas taky dělám. A já mám takový speciální důvod, protože točím a je to i v názvu videa, takže na to se mrkneme, tak jdem na to. Hele, usínání za volantem, jo. To je strašně nebezpečná věc, to nemusím asi nikomu vysvětlovat. A já, jak už jezdím docela dlouho, takhle do práce dojíždím, ale už jsem předtím jezdil, když jsem jezdil na nějaký služební cesty, že jsem 3 hodiny někam jel, tam jsem byl 3 hodiny, pak 3 hodiny zpátky a tak. Tak i když auta zase úplně moc rád nemám a já jako dlouho jsem neřídil po tom, co jsem měl řidičák, tak už na ježdění něco mám. A hlavně tyhle další trasy, a takhle ráno a v noci a za deště, teď prší. A mám s tím usínáním svoje zkušenosti. Jo. Už se mi to stalo dostkrát, že na mě to spaní šlo. A nějakým způsobem to řeším. Jo. Už se mi staly i situace, kdy prostě fakt najednou se člověk probere a už je prostě částí auta na kranici. Jo. Takže já už si na tohle dávám strašný pozor a jakmile to na sobě cítím, ty vole, dešti tady předjíždíš, jo, úsek častých dopravních nehod. Ale mě lidi vyčítají, že natáčím tady, ty vole. To je bláze. A dávám si na to prostě pozor, jakmile na sobě cítím nějaký tyhle příznaky, tak to hned se snažím nějak řešit, jo. Někdy to ještě trošku, jakoby, mohnu stylem, že když teda jakoby už jsem skoro doma, tak to třeba dojedu, jo, ale to je to nejrizikovější, možná to můžete udělat, jo, zase. Takže na tohle si budu dávat asi taky ještě víc pozor. No ale hlavně, proč teda točím tohle video a pak to rozvedu je, protože jsem zjistil, že úplně nejlepší způsob je, jak zahnat tohle únavu, je točit video. Takže kdo mě vyčítáte, že vlastně jsem nebezpečný tím, že natáčím za jízdy, tak já vlastně jsem tím bezpečnější, protože zaženu tenhle svůj jako mikrospánek, který by mohl taky způsobit nějakou katastrofu, ne? Tak klid, jako. Zase další předjíždí, ty vole. A to jedem přes 90, jo, v dešti. Zpětka, jo. Tak jo, tak je to takový dopravní téma. A to točení videa je prostě super, protože za prvý to mluvení zabere nějaký čas, takže když já natočím nějaký své půlhodinový video, skoro 20-minutový, tak vlastně jsem 20 minut jízdy ukrojil tím, aniž bych spal. Ale hlavně mě to tak jakoby rozjede ten mozek, asi, že se mi ještě nikdy nestalo to, že bych po natočení videa začal pak usínat, nebo byl nějak unavený. Prostě mě to probere. Jo. Takže to je prostě úplně super způsob. Jo. Ale funguje jenom pro lidi, kteří ho točí videa v autě. Jo. Ono by šlo si nahrávat nějaký fakeový video, jako ani byste byli youtubeři, ale to prostě neuděláte. Protože nejste taky blázni, abyste si jen tak tady do telefonu mluvili, že jo, když to pak nejde někam dál a nemáte nějakou odezvu a tak. Ale to funguje, no. Ale pak jsou takový ty různý další věci a to je to, co chci probrat, jo. Takový to, co asi jako znáte, jo. Takže mě pak napište do komentáře třeba vaše zkušenosti s tím, co s tím děláte a tak. Úplně na tyhle mikrospánky a tak, co první radu, co si pamatuju, je od mýho táty, když jsme jezdili takhle, někam jsme jeli spolu. A na něj třeba šlo takhle spaní, tak říkal, ať si s ním povídám, jo. Že kvůli tomu neusnem. Takže to jakoby fungovalo. To jakoby fungovalo, ale ne vždycky, jo. Zvlášť, když je blbý téma, nebo oba dva nejsou tak upovídaný, tak prostě začne mluvit ten spolujezdec. A prostě toho uspí toho řidiče, že jo. Takže na to jakoby pozor, jo. A tomu se ještě dostanu taky. Něčím podobným, no. A druhá věc, co ještě, no ještě další dvě věci, co mám od toho svýho táty přímo. Taky hodně řídil při svým pracovní činnosti. Jedna věc, co dělá, že když teda takhle usínal, tak prostě zastavil a oběh si třikrát si třeba obešel oběl auto, nebo prostě jenom vylezete, protáhnete se na čerstvém vzduchu a to taky probere, jo. Ale to vnímám jako krátkodobý řešení, který prostě nefunguje asi na nějakou hlubší únavu, nějakou jakoby chroničtější nebo tak. A třetí věc, co teda to taky dělávám občas, teď už jsem to dlouho nedělal, je, že prostě jsme třeba někde zastavili a on si na 4 hodiny prostě jakoby dal šofíka. To já jsem taky už hodněkrát dělal po cestě do práce. Jo, většinou jezdím s rezervou, takže na to mám čas, že fakt někde zastavím na benzínce, zavřu oči, typicky si pustím třeba nějaký rádio nebo něco, to mě tak jako uspí.
a zavřu oči, dám si třeba čepici přes hlavu, abych měl tmu a prostě takhle zachrápnu, najednou se proberu, 4 hodiny pryč, 20 minut, sice jsem taky rozlámaný, ale pomůže to. Jen jednou se mi stalo, když jsem dělal si tenhle spánej, že jsem pak začal jakoby trošku mě padat v oči, jo, potom dál při té cestě. A to už bylo fakt jako brutální a nevím, jak jsem to tehdy dořešil. Další věc, co zmíním, je, co je takový zajímavý nápad, co by možná někoho napadlo, pustit si hudbu nějakou, jo, nebo nějakou jakoby zábavu, případně já si pouštím třeba nějaký rozhovory, jo. Buď jsou v rádiu nějaký rozhovor, což typicky nechytnu, ale mám v telefonu něco stáhnutý a tak. Nebo nějaký podcast, jo. Tak to jakoby je fajn, protože mám teda nějakou zábavu. Ale zase se strašně rychle může stát. Střih. Tak, zase vám může jednoduše stát, že prostě ta hudba, nebo i to mluvené slovo vás prostě uspí. U mě se to stává u hudby, kterou třeba znám, tak už se na ní tolik nesoustředím, je to jenom nějaký podkres a tam mě prostě uspí. Už se mi to stalo, jo, a to i když to je nějaký, já nevím, death metal nebo něco takového. To prostě nějaký monotónní rytmy a tak, to je prostě ukolébavka, jo, i nějaký techno prostě je ukolébavka, dá se říct. Takže to zase tak spolehlivý není. Třetí jakoby část, hele, třetí část natočím až za chvíli. Protože já mám pod stěračem mám zachycený nějaký klacek nebo něco. A furt mi to tady jezdí a to je prostě úplně vztek, takže jsem vůbec zinky. Tak to se to dosundat. Tak pokračujem. Zastavil jsem se na benzínce totiž, abych si vyndal tu blbost ze stěrače. A benzínky jsou další, nebo to je to místo, kde se dá tohle řešit, můžete si tam teda zachrápnout. Ale hlavně na benzínce si můžete koupit i nějaký nabuzovák. A to je ten třetí způsob, jak lámat tyhle ty stavy toho mikrospánku a únavy. Je prostě si dát nějaký takový nabuzovák, ale ono zas ne, všechno funguje dobře, jako na to pozor. Paradoxně, co mě funguje hodně dobře, je jídlo nějaký. Ne prostě kafe, nebo nějaký něco sladkýho, jako. Ale klidně, když to je slaný jídlo, nebo jakýkoliv jídlo, tak to funguje dobře, protože když to jíte, teďka už si musíte třeba opatrně, jestli to vřídíte, jo, ale tím, jak to jíte, tak se zaberete 5 minut nějakého času a překonáte třeba nějakou chvíli tím únavy. Takže jídlo si myslím, že je lepší, třeba i než pití. Klasická voda jako s pití, ta nepomáhá vůbec ničemu, to může to usnout v pohodě. Pak se řeší třeba kafe, ale kafe bych já osobně vůbec jako nedoporučoval, protože třeba ten kofein, ten najíždí to ne hned. Ten se říká, že třeba za půl hodiny vás tak, každý to má jinak, někoho kafe uspí hned, někoho kafe uspí a hned, někoho vůbec neuspí a na někoho to působí hned, později, jo, je to různý. Ale to kafe není úplně ideální, jo. Ale druhá věc je, že když si typicky lidi dávají kafe, tak se tam dávají cukr. A cukr je to, co funguje hned. Takže cokoliv s cukrem má tendenci jako zafungovat. To se vztahuje i na to jídlo, nějaký bonbon, tyčinka nějaká, zlatka nebo tak. No, ale zase pozor, ten cukr má tu vlastnost, že ta energie je krátkodobá. Půl hodiny třeba taky, a pak prostě nejdřív to vystřelí energeticky nahoru, a pak ta energie zase spadne dolů. A vy za prvý máte chuť na další sladký, ale za druhý prostě se v tuhle chvíli ta unava může vrátit. S tím mám zkušenost, že jsem si dával takhle třeba bonbony sladký, už to nedělám, protože stejně to je s cukrem a nefunguje to, tak to prostě nechci jíst. Jo, ale že jsem si dal prostě bonbon a jakoby když jsem ho cucal v pohodě, chvilku potom taky v pohodě, ale prostě jsem začal zase pak hnedka usínat, že když tam to cukru bylo dost, tak prostě to ani náhodou nepřipl. Další varianta jsou samozřejmě energy drinky, což je prakticky to samé, to jaký hlavně cukry, kofein a tak. Který fungujou, taky asi zafungujou, je to vyloženě tohle jejich ten jakoby claim, že takhle fungují, ale to už já zase nedoporučuju z toho důvodu, že to je prostě jaký svinstvo a nic toho moc nemá jako. Takže to jsem prošel asi všechno, co znám. Pak je dobrý ještě spát, jakoby nemít spánkový deficit. A abych to shrnul, jo. Co je podle mě nejlepší, jo. Úplně nejistější, co se mi kdy vždycky vyplatilo, je si fakt zastavit někde a na chvilku si zřímnout, na 4 hodiny. Jenže to je blbý, že nemusíte mít 4 hodiny čas na to, jo. Ale to fakt zabralo po každý, kromě jediného případu, to jsem byl asi úplně fakt vyřízený, jo.
Výhoda je, že to je levný, že nemusíte si kupovat nějakou věc na benzínce, kde jsou přetažené věci. A když už to zahánět nějakým, to něco poslouchat nebo si pouštět něco, nějakou hudbu, s někým víc nějaký rozhovor, to je, tam je vždycky riziko. Takže spíš bych jenom ještě vyzdvihnul to jídlo, nebo tohle. Že opravdu mě funguje to jídlo, mě funguje, že něco u toho chropám. Protože mě může dodat nějakou energii a zároveň něco zabavit. A ještě jsem zapomněl zmínit teda u toho pití, u těch cukrů, že to, co teďka občas dělám, a to taky mě docela funguje, jsem zjistil, možná to je placebo, že si kupuju, když už teda si na benzínce musím něco koupit, nebo spěchám, tak si koupím džus, 100% jabkový, to je jedinej 100%, který se dá si sehnat tak na benzínkách. Nějaký tapio za 30 korun prostě, nebo tak. Tak to si koupím, blbý je, že to je vždycky zadničky, teďka v téhle době studený, podzimní, ale prostě to pak pijím a to je taky totiž ten rychlej cukr, ale dávkovaný jakoby postupně, takže jakoby si tu hladinu udržíte hned, není to nějaký velký náraz, vždycky si tak jako cucnete, je to zároveň nějaká zábava a to teďka, to jsem dělal teďka v poslední době a vždycky to zabralo nějaký způsob. Takže když už něco jíst, tak jídlo třeba, anebo když spítí, tak podle mě nejlepší je ten džus, něco, co vám vydrží další dobu, jakoby ten přísun cukru. No a pak jsem zmínil to na začátku, točit nějaký videa, jako je tohle takový o ničem video, no. Ale teď už jsem jakoby prorazil ten svůj nějaký blog, tak můžem točit dál, to je jasný. Tak jo, pokud se vám pokec líbil, dejte like, napište mi do komentáře vaše zkušenosti s tím. Doufám, že ne nějaký jakoby smutný a fatální a tak, jo, protože ten mikrospánek je dost častá příčina nějakých nehod, ale spíš teď častěji se pozornost. Což podle mě není natáčení videa, jo, protože do té kamery se skoro vůbec nekoukám a mám ji ještě blíž jakoby výhledu než třeba zpětný zrcátko, jo. Tak mi napište něco k tomu a uvidíme se u dalšího videa, který bude, kdo ví kdy, třeba hnedka zase zítra, nebo ještě dneska natočím jedno. A kdo ví o čem. Tak jo, mějte se. Čau. Tak jedem. No a zima, tyjo. Ještě, že mám tohle auto, který už má krok.